Dneska tu pro vás mám pár menších novinek z YouTube, které vám jako tvůrcům mohou dost zpříjemnit tvorbu videí. Čau, já jsem Erorik a vítejte u dalšího dílu Tubrovin. První novinkou jsou nové funkce v mobilní aplikaci YouTube. Nově totiž můžete přímo z aplikace změnit svoji profilovku nebo banner vašeho kanálu. Je to opravdu snadné. V aplikaci jděte na svůj kanál, klikněte na upravit kanál a můžete tam hnedka nahrát novou profilovku nebo banner. Nikdy předtím to nebylo snadnější. Za druhé, nově také na YouTube najdete modernizovaný hlavní web pro YouTubery, kde bylo přidáno pár jazyků navíc, včetně češtiny. Takže pokud vás zajímá, co se na YouTube aktuálně děje nebo co se chystá, klikněte na odkaz v popisku pod videem. Najdete tam plno užitečných rad, které nesmí žádnému YouTuberovi uniknout. No a za třetí, poslední novinka, pokud máte na kanále alespoň 500 odběratelů, můžete nově využít i další vychytávku a tou jsou zmínky. Díky nimž můžete zavináčem označit autory a jejich YouTube kanály. Zmínku můžete dát do názvu videa nebo do popisku pod něj, plus k tomu můžete označovat i na zdi v kartě komunita na svém kanále. Každopádně to by bylo ode mě pro dnešní velmi krátký díl Tubrovin všechno. I tak ale doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, tak budeme moc rádi, když ho ohodnotíte lajkem. No a pokud byste chtěli více novinek či informací ze světa YouTube, tak nezapomeňte odebírat tento kanál. Já se s vámi loučím a vidíme se kdy příště u dalšího videa. Zatím, ahoj.